Let's go. Let's, go. Go, let's go! Takže jsme <laughs> moc rádi, že uh, do dnešního dílu přijal pozvání za mě jedna z velkých tváří MMA, ne, ne lita. Uh, možná nejznámější, nech to, takže... <laughs> nech to, ale, kluci, Dobře jste začal. Nech to začal. Ale, to, ale, to, ale to už teďka jako nech. prostě nebude. to už, to kámo, teď jsi se zabil, protože to už nepůjde nikam vyšroubovat teďka. Jako. Ne, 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 já si myslím, že posluchači vás všichni <sík> jo. znají, takže ví, takže náš dnešní host, Jan Boborník. já jenom abych v krátkosti, kdo neví, tak vlastně no, ne. je to hlavně rozhočí, ale taky trenér, manažer v jedné osobě, takže v té MMA komunitě je hodně známý, takže děkujeme, že jsi za náma tady dorazil uh, do T-Mobile. Týmo, do díky, kluci, tom... díky, kluci. Díky, díky, díky. Děkujeme, <laughs> že jsi jo. přišel. Jak se to jmenuje přesně tady? Uh, já jsem děkujeme, si to dvě. studoval, abych to správně přičetl. Dávej, je uh, to si zrovna. T-Mobile Magenta <laughs> Experience Center se to jmenuje. To je borec, to borec. Ano, ano. Takže, takže děkujeme za prostory, že nám tady mm. poskytli a že máme mm. super zázemí na to, aby jsme s dnešním hostem si mohli uh, tady hezky popovídat. Ale můžu potvrdit, mají to tady fakt pěkný ty Jestli můžem poprosit ještě teda uh, aspoň tak a k sobě tak klidně. Hale. Klidně k sobě. Jo, takhle. Jo, jo, takhle, jak, jo, ty, jak, jak je potřeba, jo, okay. jak je potřeba, tak... ok, ok. Tak, okay. Tak, tý tý to, všechno to... Paráda, no, To je ono. Víš, nás, propojil JJ tím, že JJ a známy... GG. GG, GG, gotval. To by nebylo rád, kdyby jsme tak... no, hele, nic jiného si nezaslouží. ke mně měl včera přijet na návštěvu a vysedal se na Samozřejmě. Si, jo. Protože tam asi nebyla žádná kontaktní adresa, která by mu stála za to, aby přijel do Hradce. Jako. Nevím, jo, jak nebyla to tam žádná to... dívčina. No, jo, no která, tak, no, která ale by byla, jako... tak, tak ho známe. <laughs> <laughs> no, tak, uh, <laughs> takže nedorazil teda. Nedorazil. nedorazil. No, ne dorazil. Tak aspoň, že si ty dorazil dneska. <laughs> vlastně my jsme, první otázka, <laughs> jestli je dneska už MMA mainstream. Já myslím, že jo. jo. Já myslím, že jo. Hele, já jsem tuhle otázku, není to tak dlouho, uh, Právě já dostal. jsem to tam slyšel, no, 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 proto no, jsem chtěl no, na to a, navázat. A jako fakt prostě jsem o tom od té doby teda přemýšlel, je, je mainstream, já jako stoprocentně. Já jsem tam se do toho malinko zamotal do té odpovědi, protože jsem hmm. tu otázku takhle jako úplně úplně uh, nahulovat dostal poprvé a, a nebyl jsem si jistý, ale v podstatě uh, od té doby... Uh, jsem nad tím tématem uh, uh, několikrát přemýšlel. Definitivně, je. ano, je. Dostali jsme se do mainstreamu. Hezky. No. A dokáže hmm. říct od jakého momentu, co bylo to zlomový, takový, to období, že fakt se to zlomilo, a už se o tom mluví, v tom stylu, že prostě každý o tom ví, aspoň ty základy. A... Hele, já, si, já, já ti to řeknu takhle, já ti samozřejmě nevyfreknu hmm. to datum, kdy to hledáš, kdy mě zajímáš. Hele, uh, já to začala registrovat. Hmm. Když se mě na konkrétní eventy, hmm. a na, uh, na, konkrétní, lidi začli hmm. začali ptát, uh, uh, za, za, začali ptát prostě uh, na ulici jo. Uh, prostě lidi, který jsem buď to nikdy v životě neviděl, hmm. Což znamená, že jako přesto, že já jsem je nikdy v životě neviděl, tak oni věděli, oni věděli, uh, kdo, jsi? kdo jsem, hmm. A, a, a nebo lidi, o kterých jsem prokazatelně věděl, že s tím sportem nemají nic společného. Mm. To, to je rozumíš? ta vizitka. Hele, no, a, no. A, a třeba... třeba, A, a, a to je takový... A, jako podívej, já jsem... Hmm. Když jsem v, se tomu sportu začal nějakým způsobem aktivně věnovat, hmm. a, tak a mnohem dřív, než začala nějaká moje... A, trenerská a potažmo potom rozocovská jako Jasně, věc. to bude tak, taky tak, jedno z téma. Tak, tak vlastně jako uh, jsem sám ten sport, když jsem si k tomu sportu čuchnul prostě na týžiněnce, na týžiněnce na uh, to začalo. A tak uh, uh, tak jsem v podstatě poměrně brzy uh, se dostal, se dostal uh, k jednomu člověku, který dneska třeba je jednou, jednou, z nejmarkantnějších uh, tváří na tom uh, na tom v podstatě na jedním, z nejkomplexnějších uh, bojovníků. Ale mm -hmm. já jsem se teďka malinko snažil vyhnout tomu, tému tomu jménu, já jsem mu stejně Patrik Přesně tak, <laughs> přesně tak, přesně tak. A já, když jsem se, a já, když jsem se s Patrikem Kinclem potkal, tak já jsem velmi záhy pochopil, Uh, jaký potenciál, jaký sportovní potenciál ten kluk v sobě má a, a, a začal jsem ho nějakým způsobem zaportovat, byl jsem jeho prvním opravdu jako fanouškem a, a protože jsem okolo sebe měl prostě lidi, o kterých jsem věděl, že by mu mohli pomoci Tak se jsem, bavíme, tak jsem, jaký rok? Jestli můžete přiblížit Hele, no Ty bláho, 2000. Čtyři, možná 2003, 2004. To si myslím, já. že 90% fanoušků ani nevědělo, co MMA je. No jasný, to jasný. A, době... a nech mě to dopovědět. Tohle, mm. tohle je ano. hrozně, tohle je, tohle, je, tohle, je, tohle je fakt jako zajímavý téma. Ano. A, a spousta lidí, který jsem měl okolo sebe a věděl jsem, že prostě jsou to sportovní fandové a mají třeba i a, a potenciál na to nějakým způsobem ho zaportovat, Jak jsem říkal, hele, tenhle ten kluk tenhle ten kluk, to je prostě, von tenkrát samozřejmě bylo nějakých 15 roků nebo kolik, prostě takový dítě. A jsem říkal, tenhle ten kluk bude jednou zápasník na světové úrovni. A pokud můžete, pokud máte tu možnost a máte do toho chuť, saportujte ho nějakým hmm. způsobem. Hele, a, a, a pak jako samozřejmě na druhé straně viděl jsi tam tu odezvu těch takových těch jako schovývavých úsměvů, jako že ty vole, no dobrý, jako tak tady je nějaký kluk, ty vole, který se umí trefit a, a ty už tady prostě staví střechu na baráku, který nemá základy. Jo. A, a dneska s odstupem času po těch 20 letech, mně po tom všem, co se mezi mnou a tlustěchem stalo, tak prostě ty lidi za mnou chodí a říkají, ty vole, to mi řekni jako uh, proč vy, nebo dneska už mě s ním ani tak neotrovovali, ještě pár let zpátky, mě s ním jako, že prostě proč vy takhle jako se nemůžete dát dokupy a teď on je takový, a já říkám a, a, a prostě hele, podívej. A, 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 a jsou jako s ním hrozný kamarádi prostě a, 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 a snaží se mě jako na tohle téma nějakým způsobem a Neříkám, říkám, ale poslouchej, když jsem po vás tenkrát chtěl, abyste mu pomohli a tak jste byli děsně chytrý a dneska mě s tím dejte pokoj, já jako prostě jsou pravdu, já o tom vím svý, on o tom vím svý a prostě jenom nás nechte bejt, každý z nás má svůj život a víš. Nicméně před 20 lety už jsi ten potenciál v něm viděl. Ale já jsem ho tam viděl, no. já jsem ho tam viděl. Hmm. No. můžu ještě úplně to nebylo, třeba téma, co jsme chtěli, ale určitě je to no. zajímavý téma. No. Takže je to dneska, když se vidíte třeba na chodbě, tak se ani nepozdravíme. Hele, pozdravíme, pozdravíme, pozdravíme. Takže je to v rámci jasný, profesionálních no. vztahů v pohodě, akorát na té, jak bych to řekl, lidské rovině, jste si prostě no, jasný, nesedli ano, a tím ano, to končí. Ano, ano, ano. Jo. Prostě hmm. tohle z toho musíš rozlišovat. Hmm. Tohle z musíš rozlišovat. Ta, a jedna z věcí, za který jsem úplně nejvíc vděčný, k, kterou jsem si musel prostě nějakým způsobem fakt jako nadrillovat a ono, za, samozřejmě, když něco driluješ tak, tak ti to pak přejde do, do krve a já dneska s tím nemám problém a myslím si, že to je to jedna z mých nejsilnějších zbraní. Uh, ohledně všeho, uh, co dělám, je nadhled a, a objektivita. Mm. Rozumíš? Objektivita je to, co po tobě lidi chtějí když, když, když se bavíme o kuchařovi, tak prostě všichni chtějí, a, a, aby to jídlo, kuchař by se měl snažit, a, aby to jídlo bylo hezký a aby samozřejmě lidem chutnalo a aby bylo za nějakou cenu, za kterou si prostě ty lidi do toho můžou kousnout. A, zpěvák by měl být populární. Zpěvačka by měla nějakým způsobem a umět zpívat, vypadat. Ho. Ano, ano, no, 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 ano, a umět zpívat. Přesně no. tak, teď si na to kápnu. Teď si na to kápnu a rozhodčí nemusí být, ne, nemusí být slavný. Nemusí, Což si myslím, no, že ne, být, ale to nechám bez komentáře, aha, protože aha. to je jako, uh, rozhodně, to není, rozhodně to není tím mým gólem. Tím gólem toho rozočího by mělo být jasně daný, že by měl být kurva objektivní, bez ohledu na to, bez ohledu na to, co si myslí o těch lidech, který mu na to zápas ještě nastupují. A teďka se vrátím, a teďka se vrátím k tomu, jak jsme se sem dostali, ten switch zpátky, když se budeme bavit o Patriku Kinslovi. Yes, yeah. uh, tak, já samozřejmě uh, nebudu, nebudu, uh, ten Michal Hrdlička uh, se mě na to ptal, ano. Na, na, na toho, uh, já doufám, že to nevystříhnete, protože on to vystřihnul, protože on s tím tématem... My moc no, takže on, všechno, s tím, on, s je tam on s tím tématem autentický. přišel a říká, hele, uh, co ten kincel, řekneš mě k tomu něco a já říkám, no podívej. Uh, a, a nebo ne, ne, řekneš mě k tomu něco, ale ptal se mě na to, co tam bylo špatně a bla blablabla, bla. já říkám, podívej, pokud si budu chtít něco vyříkat na téma Patrick Kinzel, tak je potřeba, aby u toho byl Patrick Kinzel. Hmm. To je ten člověk, se kterým bych se o tom chtěl bavit. Respekt. Rozumíš. Hmm. A, a zase se vrátím, ještě zase o jednu výhybku zpátky a bez ohledu na to, ty jsi na, ty jsi to v podstatě nějakým způsobem nadefinoval, my jsme se lidsky rozešli a tam jako není cesty zpátky. Hmm. Hoši, ale přes co nejede vlák... Ten frajer je jedním z nejkomplexnějších bojovníků, který jsme tady měli. A to jsem já pochopil, jako hmm. ten jeho Fire starter, jako ten první člověk. Já jsem byl první člověk, který tohle pochopil. Jsi viděl v něm ten potenciál. A samozřejmě no. to, že teď jste nějak, to prostě neznamená to, že ale ho budeš. To je, to je teď druhá hejtit. věc. A, a to, je, to je to, proč to je to, čem já se nebudu bavit s nikým jiným tak. Než s ním. My se bavíme o jeho sportovních kvalitách. A tak. ty jsou prostě, ty, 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 se mě, ty se mě jako prvnímu člověku podařilo prostě jako hmm. zaregistrovat, takže jako takhle no, na tohle téma. A ještě poslední možná, jakoby je to taková věc, která tě jako mrzí, nebo je to, že je to jako jedno, když se řeknu tady ta situace, jako, jako byl bys podívej. radši, kdybyste spolu byli dobrý kamarádi, zašli si na to kafe, nebo to jako Hele, Já ti to řeknu takhle, pro mě je tohle jméno spojeno s x lety, s x lety investice, samozřejmě. Pro mě byl. Pro mě a hlavně byl... asi časové a finanční. No, hele, všeho, komplexně. Mm. Já jsem do něj investoval víc než 10 let života. To znamená, jako kdybych ti říkal, že mi to je jedno, mm. a prostě. To je jako, hmm. kdyby ty vole, seděl deset let v baráku a někdo se tě zeptal, jestli tě to trápí, že jsi tam byl hmm. a, a, a ty jako víš, co za těch deset let mohl stihnout jinýho a řekli že ti, že to je jedno, tak musíš být úplně blbej. Samozřejmě, že mi to úplně jedno není, ale naučil jsem se s tím žít a naučil jsem se to chápat a mě to strašně moc dalo. Mě to strašně moc hmm. dalo a dalo mě to... Da, dalo mě i ten i ten, uh, i ten konec jakéhdy mezi náma v podstatě jako ta, i to mě dalo hmm. rozumíš tohle se prostě to je prostě jako takovéhle věci se stávají ty, hmm. ty se můžeš uh, rozejít s bábovkou o který si myslel že spolu zestárnete. můžeš se prostě Uh, bohužel jako uh, rozkvotřit s příbuznejma, můžeš dostat uh, kopanec do prdele v práci, kde si smyslel, že jsi byl hrozný eso, anebo naopak prostě někdo, hmm. jako o kom si smyslel, že tě bude provázet hmm. uh, až do ty vole soudlýho dne, no tak jako je prostě to tak, najednou no, se to, to zmíní. Tak, životě no. životě. Není, ne. Přesně no. tak, jako no. hele, no. definice života, hoši, nádherná úplně. Život je to, co se nám denně děje, na místo toho, co jsme si pracně naplánovali, ty vole. To je super. No, super, jo, super. Úplně, úplně všechno. To perfektní je, je to, definice. No. <laughs> jo, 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 hezky. To, to, jsme... to není jako moje myšlenka, jo, abyste myslel, ty vole, no. jako, jsem samozřejmě strašně chytrý člověk, ale tohle by myslel někdo to, jiný. My to, jenom, jo. <laughs> to my víme. To my víme, to my víme. Vlastně dneska se dají najít k tobě informace teď třeba tady těch 5-6 let zpátky, což co se datuje, že třeba Začal i OKTAGON, už to šlo do toho mainstreamu, co jsme teď probrali, že teda no. MMA už je mainstream. Hmm. Ale tady je, proč máš dneska na Instagramu Karli Kocourek. Já jsem teda nikde nenašel. Nevím, jestli ti tu informaci lidi jako se ptají, ale no. já jsem ji nikde nenašel. A vůbec mm -hmm. k těm tvým začátkům, jestli je tam i nějaká jako bojová kariéra, jakože si sám dělal tajbox, Box, mm -hmm. já nevím, jestli... V... Mm. Pro... Nikde jsem to nenašel jo, hele, kariéra... Kariéra. Berme tu aktivní no, jasný, činnost provozování toho sportu. Kamo, kariéra v mém případě se nekonala. Já mám za sebou zápasové zkušenosti, já jsem a Že se bavíme řecko-římský letos, letos, letos slavím 40 let v sportu. Jo. Takže hmm. v roce 82 jsem začal se šotokan karate, který bylo tenkrát v podstatě jako... Naši nechtěli, abych, naši nechtěli, abych boxoval, protože jim nějaký chytrolín řekl, že prostě jako ne. Hmm. A, a takže já jsem si já jsem si po tom pokusu jako začít boxovat, kdy, kdy, mě to nedovolili, tak v podstatě jsem si prosadil až v tom roce to, uh, 82 to Shotokan Karate, který je, který je měkčí, není tak, není tak kontaktní. A, a pak v podstatě to šlo přes, a, přes uh, uh, kickboxing uh, boxing, až, až, vlastně, až vlastně k tomu MMA-ku a já mám, já mám spoustu zápasových zkušeností v tom karate a pak mám nějaký zápasový zkušenosti v kickboxingu, ale nic, co by se nechalo definovat, jo. A, a to tam prosím tě hlavně nech, ano. nic, co by se nechalo definovat jako kariéra. Ano. Kariéra, sportovní kariéra, co se týče bojových sportů, se mě vyhla, hmm. ale zápasové zkušenosti mám. A máš může, no. profesionální zápas? Ne, nemám. Nemáš, nemám, ne. jo. Jo. Nemám, jo. jenom jenom na amatérské úrovni. Uh -huh. Uh -huh. Super, super. Uh -huh. uh, a proč teda Karlík Kocourek? Hele, Karlik, <laughs> ka jak to říklo? protože Kocourek, Já jsem se no, na to no. nechtěl ptát, no. protože si říkám, tak na to se ho ptá asi každý. a já jsem to fakt ani za Boha Aha. nikde nenašel. Hele, já jsem, uh, protože jsem hrozný idiot, jako co se týče nade mnou celý život vítězí technika. Já mám já mám tu humanitní... Takže když jsme se domlouvali na online vysílání, tak to no, bylo... Hele, kamaráde, radši za váma no, dojedu kamkoliv. Jasný, jasný, přesně, <laughs> to je bych ono. se to připojil To je, je ono, já jsem prostě, nejsem schopen připojit, jako. No. A... Hele, <laughs> no, jak se říká, na jedné straně ti Bůh nadělí, na druhý ti veme. Tak. Já mám tu humanitní stránku. Hmm. Já třeba, když mě kdekoliv na světě vyplivneš, tak já během půl roku se s těma lidma domluvím, Poradit. tou řečí. Hmm. tou řečí, kterou se tam mluví, hmm. Hmm. jo, já jo. mám fakt, jo, jo, to, tohle v tom. Hmm. to hmm. mám a pak mám prostě jako spoustu jiných věcí, hmm. Hmm. hele, a na druhé straně mám strašnou díru a to jsou technické dovednosti. Hmm. A to je jeden z, jeden z důvodů, proč já jsem, proč já jsem uh, sveřepě odmítal hmm. nějakým způsobem figurovat na sociálních sítích. Hm? První tou mou zkušeností na, uh, ze sociálních sítí byl Facebook. A Facebook, já nevím, kdy je Facebook. A... To je jo, je to je otázka, bude už deset let to asi. Je víc, kámo, to je ty vole, jsem, kámo, já jsem, já jsem, kámo. De, ale to deset let De třetí, na Facebooku, to já, už jsem deset let na Facebooku, <laughs> třeba 20 Ty, to let. Utíká. 20 no, let jasný, no, to utíká. No jasný, no. Ale to mi povídej, to utíká, no. No, hele, to, to jsme se dostali někam jinam, teda, <laughs> <vidíš>? to <jsme laughs> hele, Tam no, nejsem. Tak co ten Karlík jak to teda no, bylo? No, bylo to tak, že že uh, já jako, když, uh, když jsem nějakým způsobem začal fungovat jako, jako couch a, a trenér a manažer, tak, uh, tak vlastně jsem si byl, byl jsem jediný, kdo byl ochoten kousnout si do toho kyselého jabka a těm klukům v podstatě komunikovat zápasy a a starat se o ty věci, které v, v každém klubu vlastně nikdo nechce dělat, protože všichni, chtěj, všichni se chtějí prát, všichni chtějí trénovat nejlíp v čistý tělocvičně no, a, a potom si chtěj chtějí chtěj chtěj přijímat ty úžasné nabídky, které dostanou. A v té kamenné době toho MMA u nás, to znamená potom tom roce 2000, uh, někdy, kdy to začalo nějakým způsobem, uh, jakou se to přeměnovalo z toho Valetuda, už, už to bylo MMA, hmm. a, a byly tady snahy ten, ten sport nějakým způsobem sofistikovat, tak uh, uh, já jsem začal fungovat. Uh, jako, jako ta uh, instituce, která prostě těm lidem, který s ním fungu, který s ním hmm. trénovali, tak aby měli zápasové zkušenosti. A, a v, v, v počátku se to všechno řešilo po telefonu. No, jenže, hele, uh, telefonovat uh, Německo a Švédsko hmm. a, a, a prostě tyhle země, kde byly ochotní nás nějakým způsobem akceptovat jako zápasníky, ja, jako rádlo pro ty jejich kluky, hmm. Uh, to bylo jednak uh, hrozně drahý hmm. a jednak prostě po tom, co se rozjel Facebook, tak ty lidi přestali zvedat telefony, protože to všechno řešili, všechno to řešili na těchto těch sociálních sítích. mi voláš, tak mi napíš. No, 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 ano, ano. Oni to prostě, a, a, ty jsi najednou měl obrovský handicap, protože ty jsi prostě buď to psal zprávy, anebo si volal. A když ti to na druhé straně nikdo nezvednul, ale já měl prostě problém, Uh, chlapi, já měl ještě před 20 lety problém Prostě otevřet a na, uh, otevřít mail a napsat Fakt jako takhle na tom jsem hmm. No a, a ten hendika... Dneska už mail ovládáš Dneska už ty vole ti na mailu I, i WhatsApp, dolik, ale... i, WhatsApp. Jo, <laughs> i, hlaso I hlasový jasný, zprávy <laughs> Přesně tak no. <laughs> Posunul jsi se Jo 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 jo. Ale... Nezůstal jsem stát na místě Dobře. Ty vole. A Takže uh, switchnu to teďka do nějakého roku 2012 nebo 13 a já prostě, a, a všichni, hele, debile, zařiď si prostě ten Facebook, tam to všechno funguje. Říkám, hele, chlapi, nechoďte, nechoďte za mnou s tím, prostě já jsem idiot, já prostě fakt to nechci, to poslední počem. A, a jako ostentativně jsem to odmítal, rozumíš? A teď najednou se dostaneš do té situace, kdy realizuješ, že ty tím v podstatě poškozuješ všechny okolo sebe. Protože ty se nedostaneš k těm informacím. Víš jako na tréninku, klasicky. Ty vole, viděl jsi na Facebooku tohle. A já říkám, a počkej, a co? A věděl, ty vole, nepotravuj nás, pojď si ten Facebook, přečti si to tam. Hmm. Rozumíš? Jo, jo. Ty, seš, tě, jo. Ty, seš, ty seš fakt, jako se stáváš se, stáváš se tím totálním debilem. Vyloučeným. Přesně tak, <laughs> přesně <laughs> tak. <laughs> <laughs> Dostáváš se za okraj společnosti. To, to, je, roz, to je Vyloučený, jsi vyloučený. <laughs> a já nechci být vyloučený. <laughs> hmm. Hele. Takže, no a jak to uděláš teďka? Letos byl hrozný Dartaňán a hrdina, prostě říkal s kole polipte mi prdel se sociálníma sítěma a najednou se nám potřebuje dostat. Tak s, těma sklopenýma ušima. Tak a já měl svého uh, dlouholetého chábra a, uh, kocoura Karla, že ten je dneska furt ještě, když mi píšeš na Whatsapp, tak je tam vyfocený. A, uh, dneska, už, uh, dneska už prohání kočky někde o pár pater, hmm. A takže jsem se domluvil s ním, že v podstatě jemu zařídím Facebook, ale budu ho používat. <laughs> <laughs> Rozumíš? Takhle jsem tak všichni všichni... <laughs> všechny se mi vyfakoval. To, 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 to není můj, můj Facebook, Facebook, to je, to to je Facebook, můj Facebook mé kočky. Přesně Já tak. Já se o něj starám, Přesně protože tak. ona to neumí. Přesně, Přesně tak. tak. Dobře. To je, to, je, to je, do dneška mám jako na sociálních sítích uh, uh, účty, Svýho kámože uh, Karlika Kocourka a prostě mám, mám doživotní povolenku je používat. No, to, jednou pro to byl takový ten přechod do na Facebook, tak vznikla vlastně uh, přes dívka nebo to bylo No jmenování. jasný, ano, ano, já jsem si, mý, mý, můj Instagramový a můj a můj uh, Facebookový profil uh, je profil Karlika Kocourka. Mm, mm. Já to jenom používám. Tak, no? máš jo o plnou o, co máš to mám využívat. Nemám mít tady, kluci, ale mám jako je, fakt má mám. Je nám, no, <laughs> Dovský důchod, všechno, všechno jede. Všechno jede. Uh, vlastně dneska tě, nebo i ty sám si to říkal v těch rozhovorech, že ta tvoje hlavní náplň je být rozhodčí, teď aktuálně. Počkej, já, ne, já jsem neříkal, že to je moje hlavní náplň. No, je, ne, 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 jako, ale je, je, je to... Nebo kde si nejvíc vidět, přesně tak, si to myslel ano, možná jo, no. Jasný. Je ten rozhodčí, hmm. což pískal si všude možně po světě, hmm. tak zkus nám přiblížit, jestli můžeš trošku tu práci rozhodčího. My se potom dostaneme budeme se chtít bavit vlastně o OKTAGONu v Brně. Tak třeba jak ne, ne, víme, jak probíhá příprava fighterů, ale nevíme, jak probíhá příprava rozhodčích na to. Ale k tomu se dostaneme. No. Tak jestli můžeš v krátkosti, kde si třeba všude pískal, aby si přiblížil a... Zkrátka, prostě o té, o té rozhodcovské kariéře, no? aby jsme se dozvěděli něco, něco malinko víc. Hele, ptejte se mě, kluci, ptejte se mě. Já, jako, když se mě zeptáš, jako, kde jsem pískal, Jasně. No, tak jako, pískal jsem v Číně, pískal jsem v podstatě, uh, dá se říct, víceméně. Nebo jinak se možná no. zeptám, tady český rozhodčí, když tady to MMA nebylo tohle, tak jak no. se dostane do ciziny? Ale musí si tě někdo všimnout, musí si tě vytáhnout. Jo, musíte hmm. si, to třeba spousta promotérů, je to, je to téma, který spousta promotérů uh, a je to z mýho pohledu začátečnická chyba. Uh, podceňuje. Představ si, že ty máš vymazlenou fight kartu. Fakt zahučíš do těch bojovníků nesmysl. Nesmysl. Hmm. A teď si tam pozveš pitomce, který ti tam prostě stýdle z té fight karty, ten zápas, ten turnaj, prostě, prostě, jelab... prostě dojebe zápasy. Hele, hmm. celou tu fight kartu můžeš takhle zmačkat a zahodit. jo. Úplně, rozumíš. Hmm. Hmm. To znamená, ten, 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 uh... já teďka nechci, aby to vypadalo, že sám sebe prezentuju jako ne. pupek světa, ale když se mě ptáš, ano. jak se dostaneš ven, no musí si o tebe někdo říct, musí o tebe být zájem. Ten, ten promotér musí být, musí být ochoten za tebe zaplatit tu letenku, ten hotel a ty kačky, který za ten prostě půj. si tam, hmm. si tam o to tě odvezeš, no a jako... Uh, vzhledem k tomu, že jsem toho nalítal celkem dost, tak jako i navzdory, mm. i navzdory fajnovým komentům na všech sociálních sítích po více méně jakýmkoliv eventu, tak si myslím, že tu práci, kterou dělám, nemůžu dělat úplně zas tak blbě, no. Takže... To asi ne, to jsem chtěl no. říct, chtěl jsem tě pochválit. ty jsi se pochválil oh. sám, oh. což je dobře, to sebe sebeuvědomění oh. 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 <laughs> důležitý, Díky. ale mě oh. zajímají začátky. No. Jak to vzniklo, budu pískat Tady to v podstatě v tu chvíli ještě neznámý, no. neznámý možná odvětví před těma 20 mm -hmm. lety, jestli to začalo před no, 20 -no, lety. Ale nikdo to prostě nechtěl dělat. Podívej, já jsem <laughs> to ale, to se, to... já jedinou, že... Tak no, ve fotbale dneska no, to no, vlastně taky nechce hele, nikdo dělat. Jsou, no. jsou, jsou dva, dva hlavní důvody. No. Ten úplně ten nejvíc hlavní je ten, že já když jsem si k tomu sportu čuchnul, k MMA, -ku, bavíme se o MMA, -ku, no tak jsem za sebou měl už, uh, uh, hele, já celý život sportuju. Fakt, fakt sportuju celý život. A já jsem idiot, jsem idiot prostě, který dělá všechno úplně na hulváta. To znamená, já když jsem si, já když jsem si čuchnul k mma -ku a objevil jsem konečně ten sport, který mě v tom kombatu dává smysl, protože já mám, já, já mám šílenou techniku jako ve stand-upu. Šílenou. Já nejsem dobrý boxer, nejsem uh, jsem lepší kickboxer než boxer, ale zase už mám tak uh, rozflákaný kolena jo. a kyčle, že už toho moc nenakopu. Jo. A v momentě, v momentě, kdy jsem objevil tenhle ten sport, který mě fakt jako začal dávat smysl. Až teprve prostě, když je to s tou zemí spojený, hmm. tak se tam neřeší, víš, jako uh, konkrétně v boxu, konkrétně v boxu ten, ten, ten úder musí být nějakým způsobem vedený, aby, aby, aby byl těma rozočíma jako uh, akceptovaný jako, jako ta součást toho výsledku. Hmm. Hmm. A v tom je to jedno. Nebo samozřejmě musí to, být, musí to být v rámci pravidel, ale, ale ty si tu demič v rámci pravidel můžeš způsobit na tom soupeři jakýmkoliv, jakýmkoliv způsobem. A já v momentě, kdy jsem tenhle ten sport objevil, tak už to moje tělo bylo tak strašným způsobem opotřebovaný, že jsem věděl a záhy realizoval, že jako, že jako uh, zápasník se v tomhle životě do toho OKTAGONu už nepodívám. Hmm. Na to už je pozdě prostě. Hmm. Víš, jo, jako jo, jo. já dneska já do samozřejmě se s klukama uh, peru ale ale musí na mě dávat pozor. Rozumíš? Prostě to, vidět, to, není, to není o tom... Jo, jo, vidíme ne, no, uh, pravé ucho. Jo, že, jo. <laughs> že jsi to někdy dělal, ale je to vidět. Ne, ne, není, není to <laughs> jako o tom, že já, já většinou jako vím přesně co a jak, ale ale, ale já už nejdu, ne, nejdu už za tu hranu. To víš, když, když se budem bavit, když se budem bavit o, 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 o prostě plátnu uh, nějakých nějaký přípravě. Teďka, teďka třeba, teďka třeba finišujeme přípravu Vojty Kola na, na uh, GCF, -ko, který, se cho, uh, který se koná příští týden. Včera hmm. jsme měli poslední vrstlingové sparingy. Hmm. Já nevrstluju vůbec prostě hmm. kvůli kolenům. Jo. Víš? Jo, A, takže, takže prostě věděl jsem, že tohle už se mě, na tohle se už si nešáhnu, hmm. ale zároveň jsem chtěl být aktivní součástí toho, být v tom. Přesně hmm. tak. Hmm. Hmm. A, a tohle se nabízelo, nehledě na to, nehledě na to, že já se snažím celý život dělat bezprecedentní věci. Rozumíš? Hmm. Jo, mě, mě, jo. Nebaví, mě nebaví dělat to, co dělají všichni ostatní. Hmm. A tohle byla věc, kterou nikdo nedělal. Kterou nikdo nedělal. Mě, hmm. mě lákalo to, že v podstatě jako tady, tady vlastně byla díra. Hmm. Hmm. Takže dokážeš říct nebo byl jsi jeden z prvních rozočích, který u toho byl, nebo jak to probíhalo ze začátku, si si řekl, budu rozhodčí jako tamhle Franta, nebo nebo... Hele, jak... Pavel Touš uh, Pavel Touš uh, začal s, s rozhodcováním dřív než já. To jsem Nicméně... chtěl říct, no. to jsou takový dvě jména, Jan jo. Oborník, no. Pavel Touš. No. Pa Pavel, Pavel Touš byl ten, s kým v podstatě já jsem konzultoval to, že tohle začnu dělat. Nicméně jsem byl první, uh, kdo, kdo to chtěl dělat fakt jako prostě teď jako nechci říct, že on je nezopojený, ale že jsem to chtěl dělat tak, jak se to dělat má a v podstatě záhy potom, co jsem si tady uh, uh, musím taky poděkovat, musím taky poděkovat uh, první organizaci, která mě dala, víš, jako ty, když chceš růst, hmm. tak musíš mít, tak, tak musíš mít a, a to byly, to byly ty první organizace, to byla úplně první, byla GCF a Michal Hamršmít a pak v podstatě záhy uh, uh, Láďa Kutil s Heroes Gate. To byly, to byly první dvě organizace, kde já jsem se vypískával A a zjistil jsem, že toho je strašně moc. Těch, těch otázek ohledně toho, ohledně toho rozhodování bylo tak strašně moc, že jsem to chtěl dělat správně. A, takže jsem si vyčmuchal, uh, kurz a odjel jsem do Německa, mm. kde jsem si udělal moje, moje první rozhodovská licence. A, byla v Německu, no. Mm. Takže si prostě zatím vycestoval do zahraničí ano, a, a teď ano, to a udělal nese na no. který to, no. Ty si myslíš, že spousta lidí už i jenom tohle by je odradilo uh, to dělat, jenom to někam vycestovat, domluvit se tam s no. něma a, a podobně, no. Podívej, starý sedlácký přísloví říká než můžeš krávu podojit, tak ji nejdřív musíš nakrmit. Musíš to tam nejdřív prostě, musíš nejdřív prostě investuješ sám do sebe. Je to úplně to samé, jako když dneska kluci výjíždějí, dneska už je to naprostá naprosto rutina, že kluci jezdí za kempama ven, že jo, nejdřív. No. To se hodně vyčítalo i třeba Luce podílové, že, že si trénuje jenom v Česku a, a, a ne v zahraničí, takže to je jak říkáš, no, že... Když je potřeba zkušenost, tak do zahraničí. Ty vole, si chcete vyzkoušet něco opravdu dobrýho? No. No tak, šup. Tak já mám. Já mám plnou skleničku. Tak já si beru na napiju od tebe. Co to prosím? Co to je? máme? Ať to slyší fanoušci. Posluchači. Kvalitní zelený čaj mm -hmm. s grepovým dusem. Uh, burčák, vypadá to jak burčák. Vůbec ne. <laughs> ne, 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 hoši, hoši. <laughs> Zrace. Máte je to tady, tak... máte tady Uh, rozhočil, když ok, je asketický život. Ty jo, a mňam, mňam. To Co to znamená asketický život? Ale asketický život znamená, že prostě, že nelumpačíš, no, to je vole. Nejsou tam žádný, nejsou tam žádný srandičky, není tam žádná párty. Trošku hořký je to. No. Mm -hmm. Ale jako dobrý. Mě tam přeje, že je tam více chutí, že je to taková směska sladkýho, hořkýho, mm -hmm. kyselého, mm -hmm. Perfekt. To si hmm. to vařil ty? Hmm. Paráži. Mně přijde, hoší. že to je hořký a potom to se stává sladký. E, ten Přátelé, to má. jo. Kdybyste ode mě něco ochutnali, abyste mě záhy požádali o ruku, ty vole. jsi, kutil Kámo, kuchař? Hoši, já, jo? Jsem, já jsem pan kuchař. Zeptej, jako opravdu. A to tu nemáme. No, to Skromný nemáme. Jan Voborník. <laughs> Hele, ty vole, co, to... co vaříš, dobrý povídej. Hele, nejradši vařím Itálii a Mexiko, no. Jo? No. Dobrý je to. Hm. Protože to je, protože to je fofr. Mýžek, jo, že je to rychlovka v fulzovkách. Mm. Mm. Uh, to, máš, to máš prostě mm. do hodiny uvařený. Jo? Mm. Mm? Hezky, dobrý je to. Mm. to je to výborný, dobře, děkujeme. Jestli můžem teda trošku nakouknout, jestli o tom můžeš mluvit, já jsem si tady, když jsem ťukal na, na tablet, tak jsem mm -hmm. si našel startovku do Brna, kam se těším, protože no. to bude konečně u nás, už no. mám lístky koupený, Aha. spíš jak to teda vypadá, když ty vidíš tu startovku, no. kdo koho píská, jak to je, si to můžu tady vytáhnout? Můžeš, no jasný, jo. No. Tak jestli Vy, si to... Tomu... Vytá, Vytáhněj to na mě. Bavíme ta... se o startovce. Ano, jo, ano. Vytáhní to, to. Je tam to, i, to, i to. zmiňovaný Patrik Kincel. Tak když teda před vás dojde tady startovka, no. což počítám, že bude klasická rozhodcovská uh -huh. skupina, uh -huh. uh kterou vlastně za mě vedeš ty a zmiňovaný Pavel Touš tak podle čeho vy dneska skládáte, kdo, kde bude na bodech, kdo bude hlavní Ale rozločí. Jako první vždycky vyloučíš, vyloučíš, konflikt zájmu. Jako první vždycky vyloučíš veškerý konflikty zájmu. To znamená, každý má šanci se k té kartě a, a, jako vyjádřit a to znamená, každý z těch kluků ti řekne, u koho ne, nemůže pískat. Můžu, dá se i vetovat třeba z pozice trenéra, že řekne tady toho rozhodčího, my nechceme? Ano, pokud je to, pokud, jo, jo třeba, Jo, no, nebudu tady... Nebude, uvaž, nebude jmenovat, nebude, ale dá nebude se to, jmenovat, okay. ale okay. Pokud, pokud můžeme jenom malinko víc stříc, tak výjdeme, samozřejmě. Jo, jo, a, a, ale a, asi jako když přijde toto. a řekne šest rozočí nechci, tak uh, už jich tady moc víc není, takže asi to nejde. Když to řeknu, přijde manažér a řekne no. tady toho, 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 toho tam to ne, nechci, tak to ne, tak, to ne, tak, to ne, no, to ne, To ne, to zase Dobrý, ne. Dobrý, takže ale... prvně se... No, střed zájmu. Kamě se bylo pro mě se uh, přesně a tak, přesně tak. Kamarád, nepřítel a tak dále a tak dále. Takže já určitě nebudu pískat hlavní zápas Hlavní zápas, Takže no, tam bude Pavel Touš. Hele, uh, buď to tam bude Pavel Touš a nebo tam bude někdo zahraniční. A i když vlastně možná Venda Venda přibyl by to taky jo. A uh, máme, skvělýho, máme skvělýho kluka, uh, kterýho jsem uh, přitáhnul z Německa, Gert Richter, to je taky fakt jako pan mm -hmm. rozhočí, takže, mm -hmm. takže ten by to taky mohl pískat. Ně, někdo z nich to bude pískat, buď to, buď ano. to Gerta nebo Venda. Uh, A když je tam no. ten střed zájmu, tak se nejde ani na body, ani jako hlavní rozhodčí prostě. Hele, ře, uh, ty, ty jeden... na body, podívej, uh, teoreticky, teoreticky ty na středu, ty na středu uh, seš pro toho zápasníka. Uh, mnohem, mnohem dejme tomu čistě hypoteticky. Neexistuje, aby se mi někdo takovej, kdo by byl schopen uh, zneužít svý moci, a podílu na, na ať už rozhodová, jakýmkoliv podílu na rozhodování, nikdo se mi, nikdo se mi do týmu nedostane takovýhle. Všechno mm -hmm. to jsou kluci, za který fakt jako uh, dám hlavu na špalek jo. v uvozovkách. To znamená, uh, ale pokud by to tak bylo, že by se ti někdo takový dostal uh, do týmu, mm -hmm. tak může mnohem méně zla vůči tomu zápasníkovi napáchat na tom středu, protože to všechno vidíš. Mm. Víš, jako já kdyby, kdyby nám vyloženě teklo do bod a já jsem musel já jsem musel být součástí uh, toho rozhodcovského týmu, v případě někoho, kde bych tam nechtěl být, tak bych šel radši na střed než na body. Což ale paradoxně je víc vidět, ten rozhodčí než no na středu. No jasný, těch ano, ano, to znamená, každý mm, má, mm, mm, má kontrolu toho, co, co, co ty děláš. Mm, Víš, ale na těch bodech prostě nějakým způsobem to navoduješ. No. Rozhoduješ, pak už no. tam je ten výsledek. Uhum. A když jsme se třeba bavili JJ jako mm -hmm. tvůj kamarád, mm -hmm. tak tam teda automaticky je jako JJ, pískat nebudu. Hele, jo. pokud ho nemusím pískat, ale tak zase na druhou stranu. Podívej, je to tak, že já uh, s naprostou většinou těch kluků, který dneska pískám, se velmi dobře znám, ten rybníček je malej, se, se velmi dobře znám, to znamená, jako pokud bychom tady v tom měli být důslední a já neměl, uh, já neměl pískat někoho, s kým jsem byl na žíněnce, nebo na kafy, a nebo prostě, mm. tak, tak já bych nemohl pískat nikoho. To jsem chytil říct, že No pro mě je to jenom naopak. já prostě uh, s, některýma, s některýma lidma prostě uh, se nemusím a ty nechci pískat. Jo. Jo. Rozumíš? Aby mě nemohl někdo na nařknout z toho, že jsem prostě někde. Protože, protože uh, přestože fakt jako uh, já dělám, pánové, věřte mi, maximum možného pro to, abych nechyboval. Mm -hmm. Mě odbočím teďka malinko vždycky, když se mě lidi během eventu nebo během turnaje ptají, jak se máš. říkám, kámo, zeptej se mě na tom až po posledním ne, zápase. Po... Protože dokud, dokud mám před sebou nějaký pískání, tak ti nemůžu říct, jak se mám. Já se začnu mít dobře v momentě, kdy ten event skončí, a já vím, že jsem tam neudělal chybu, která by někomu ublížila. Mm. Víš? A, a, a jako bez ohledu na to, co k těm, co k těm klukům cítím, jak vám říkám, prostě ta, jedna z těch nej, nejúžasnějších věcí, kterou mě dala rozhodování, je to naprosto striktní rozhodování mezi emocema a mezi. Pragmatickým a faktickým hodnocením toho, co, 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 se, děje, co se děje na zápasišti. Mně je úplně jedno koho pískám. Ty jsi to řekl, že jo, objektivně, no. a to druhé slovo bylo, jaký objektivně a si říkal, že když pískáš, tak tam musí být určitě objektivita, ale i v no. životě. A to druhé slovo bylo, si řekl na začátku, že tím to je tvůj takový symbol života, ale i té kariéry rozočího, že tam. Objektivita, tedy a nadhled. No. A, nadhled. a nadhled. A nadhled. To je onož. To to přesně no. tak. Jo, jo. Což vlastně mluví o tom, co je důležitý, přesně tak. Přesně tak. No. Mm -hmm. Super, když teda. Uh, a ještě, ještě u ano, toho zůstanu. Podívej, a a k tomuhle tomu navážu tak, že, že řeknu vám jednu věc, bez, bez abyste se mi mohli koukat do očí u toho. A každýmu koho jsem pískal. Každému, úplně každýmu, se můžu takhle podívat do očí. Nikdy jsem nikoho nezaříznul a v podstatě je to, je to taky jedním z těch důvodů, hmm. je to taky jedním, ne, ne, nezaměňujme dvě různé věci. Nebudu vám tvrdit, že jsem nikdy nechyboval, pánové. To ani jo? nejde, že? Ale, nejde. ale nikdy jsem nikomu nechtěl ublížit, a do mě neublížil. Hmm. Jo? Uh, mám zaplať pán Bůh zatím... Uh, Uh, jsem přesvědčený i o tom, že, že nikdy díky nějaký mý, ať už větší nebo menší chybě, se neotočil výsledek zápasu, což je samozřejmě strašně důležitý. A to je jedním z těch důvodů, proč ty se mě ptal, jak se stane to, že jezdíš po světě. Ano dlouhodobá to, práce je, je prostě konstantní, mm. konstantní level toho, jak pískáš. A dá se no. třeba spočítat, je to, já nevím, jestli si už pískal 500 zápasů, nebo 1000 zápasů, nebo 200 Kalo, zápasů. A jsou to. ale jsou, jsou to už dávno tisíce. No, tisíce zápasů. No, tisíce zápasů. Mm. Mm. A dobrý, teď teda, jestli můžeme pokročit, tak teď se řeklo, že třeba budeš na pěti zápasech jako hlavní, no. a třeba na třech jako bodovej, mm -hmm. Tak jak vypadá ta příprava na ten konkrétní zápas? Je tam, že si díváš na jejich zápasy, jestli třeba dělají nějaký fauly nebo ne, nebo to hele, už vůbec neřešíš tady to. neřeším to, no, neřeším to. Nenačítáš neřeším si to. toho konkrétního zápasníka. A, hele, občas se, mi to, občas se mi to stane, ale zcela výjimečně. Jo. Většinou jedu na event a třeba teďka. Mám za sebou, uh, teď jsem byl v Abu Dabína na tom, na tom juniorském mistrovství světa no, pískat. Mm. Tam prostě se potkáš, uh, víš, jako pískáš tam prostě x zápasů každý den uh, lidi z celého světa a prostě jako musíš to odpískat. Jako, musíš to odpískat. Jasně, jasně. A když se třeba dostaneme zápas století a Atima, no. tak probíhala tam speciální příprava, nebo si to bylo. Ale já jako... jsem ho nepískal to. Pískal Pavel, to už já jsem byl na světě. A -a -a, a -a -a, byl se, tak to se omlouvám, já jsem já zaplet, mysel... pánu, ne nepískal. A... nevím, proč jsem si myslel, kdyby no. měl dát ruku do ohně, tak řeknu, že si ho pískal ty Ne, Ne, takže, ne, ne nepískal, chyba, to no? pískal to mm. Já jsem byl pryč, já jsem byl. Nevím, kde, někde na mm -hmm. světě jsem byl. No. že jsem byl za mm. modě. Jasně. Takže ani mm -hmm. když je takový velký zápas, tak tam neprobíhá nějaká jako zásadní speciální příprava na ty dané zápasy. podívej, zápasník... konkrétně na takovýhle zápas, jako uh, podívej, my víme oba dva, ať to užák nebo já, o tom Karloji úplně všechno, o tom Atiloji taky úplně všechno. Mm -hmm. Jako. Takže není potřeba. Víš, jako ty máš, hele, podívej, speciální příprava, speciální příprava je občas, když máš opravdu nějakého špinavce. Když máš fakt frejera, o kterým víš, že ty vole, že, že prostě se snaží, jako když je to Dirty Fighter, to byl třeba, to byl třeba Diago Brandao, kterýho jsem pískal v Rusku. Hoši oh, ty vole, strašný hovado, no prostě jako, frejera kousnul do prstů a takovýhle věci. To jsem se tam chtěl měli, zeptat, no. no, co se tam, co se tam děje, co tam může být ze špinavosti v MMA? No, no hele, prostě cokoliv, cokoliv, co je na druhé straně, že jo, to znamená, ty máš frejera, ležej na zemi, tady stojí, tady stojí rozočí to znamená, ty když, když chceš rou, faulovat. Trošku, trošku... Ty, ty když chceš faulovat a tady leží ti frajeři a tady je roztočno, tak, tak fauluješ tady. No. Mm. Jo, jako, já nemůžu vidět všechno. No. Jako. Mm. Proto taky neustále tam uh, kolečku přlapuješ. <laughs> nestojíš na. Jedno. A můžu můžu je... jedno, když se no. bavíme o tom zápas Kinsl Pirát se mm -hmm. hodně probírali fauly, mm -hmm. tak je to jeden, když to řeknu z těch špinavců na naší scéně, který ty fauly dělá. nebo? <laughs> Tam to bylo Hele, daleko horší. Uh, ten, ten samo je, je chulož prostě. To je chuligán. On jako, podívej, pro mě je špinavec někdo, pro mě je špinavec někdo, kdo, kdo dělá účelově takovéhle věci. Já si myslím, že ten samo, já ho mám hrozně rád jako člověka, protože on je čistý. On ti řekne úplně všechno, kámo. Zrovna, fakt fak ho mám rád, je to charakter. To je kluk, který prostě hmm. takhle ti řekne cokoliv. Bez ohledu na to, bez ohledu na to, jestli se ti to bude nebo nebude líbit. Mm -hmm. On je takový. Mm -hmm. on, on prostě je takový. Za mě není špinavec, no, tak jako, uh, víš, jako není to účelový. Chápu. Má to prostě v sobě. Tady má, to... má to v sobě, ano. Mm -hmm. On je, ale on, není, on není špinavý, on je, on je divoký. Mm -hmm. On je, jak říkají slovaci, je to divjak. Mm -hmm. Ili já říká, divjak. Divjak, ano, ano, ano. No, no. mm -hmm. Jestli můžeme teda ještě určitě všichni se tě ptají Karlos Mola, no. protože dneska vlastně mně přijde, že už si lidi zaměňují, když se jakože MMA už nazývají OKTAGON, jakože to není, dej se dívat na MMA, mm -hmm. ale jo, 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 mu no říkají OKTAGON. Ano, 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 ano a... dřív, hele, dřív to bylo, dřív bylo tím synonymem pro ten sport UFC a dneska je to u nás už ano. chlapci, ty vole, rýmovník, dejte si. Dáme si rýmovník. Hmm. Tě, krásně ti to protáhne ten no, nos, ne? Hmm. To je taky tvoje výroba? Tady to? Nebo? Ne, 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 to jsem dostal od kámoše. Jo, to jo. jsem dostal od kámoše dneska, jsem mu říkal, že jsem jedu tak a, a že mám uspanej že čist... nos. No. Ne štěstí, ale pro, jo, jo, jo. Pro, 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 pro čistý nos. Ale ještě no. si můžem k tomu navázat, no. takže to není, nevím, i jede UFC, a ty sleduješ ten OKTAGON a je tam bémola, to jsou za mě jako takový ty no. dvě klasický, co ti řekne i babička někde Aha. na vesnici. Ne. Tak a je... To, je, to je ten mainstream. A to je ten mainstream to je ten, je mainstream. ten mainstream, no. teď, teď, teď si definoval ten mainstream. Tak. Uh -huh. Když se tak. tě ta babka, ty vole na poště zeptá, co ten vemola. Jako, Já si můžu ještě věc. Možná to je taky spojitost hmm. mainstream. Já jsem byl na svatbě uh -huh. a ženich se díval na na turnaj Octagonu. Uh -huh. Přímo na té svatbě. <laughs> takže, takže si myslím, že to je asi ten mainstream. Uh -huh. Jestli můžem k tomu molovi, no. tak. Uh, přemýšlím. když jak... se chcete stát mainstreamem, půjci. chcete být mainstreamovým z podcastem. Určitě z z no. jsme nechtěli to nějakým způsobem mm. úplně rozmazávat, mm -hmm. ale myslíš si, že třeba dneska pořád ta jeho ambice je UFC? Myslím si, že ne. ale myslím A je si, reálná že, šance? No. Hele, je reálná šance za určitých okolností. Podívej, já ti řeknu, pokud by Carlos uh, Vamolava neskutečnou hodnotu na československém trhu, tak. To znamená, v momentě, kdyby to Jostičko teďka plánovalo Prahu nebo Bratislavu, tak je to, tak jsou to, tak je to čistě uh, řeč čísel hmm. a rozhodně by pro něj bylo, bylo zajímavé uh, se bavit o tom, že tam Karlo Svemola uh, nastoupí. Hmm. Jinak, jako Carlos je taky už dneska rozvihaný takovým způsobem, no, že že v podstatě, jako, uh, hele, Carlos Vavola dělá skvěle to, co dělá, kluci. No. Fakt, jako, Carlos je. Na souhlas, no. Kar Carlos je. Já mám k němu fakt jako obrovský, obrovský respekt. Znám ho hrozně dlouho, mám s ním fakt jako takový, spoustu zážitků prostě takový, jako Kerry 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 ti dají nahlídnout po tu pokličku, prostě když třeba jsem s ním v Hradci Králové před uh, ty vole, nevím, minimálně deseti lety dělal váhu na zápas proti uh, Petru Strusovi, kdy v podstatě se tenkrát rozhodovalo o tom, kdo z nich vlastně uh, komu se otevřou zpátky vrátka do toho Josíčka nebo hmm. to měl tenkrát přislíbený od London Fighters, že, že když se mu podaří toho Struse podařit, tak jako, že se otevře zpátky ta... Uh, Uh, Brán, ta otázka toho jeho, uh, toho jeho návratu a, a byl se mnou v sauně, dělal tu váhu a brečel, v té sauně brečel. Byl tak v prdeli, že hmm. prostě brečel. Nepadaly mu slzy, protože z něj nic nešlo, ale prostě tam brečel a říkám, tak se na to vyser, pojď ven na chvilku. Říká, ne, ještě ne, ještě ne. Prostě tam vzlikal a, a seděl tam, seděl tam dál. Prostě to odhodlání toho Karla a to je to, co mu vyhrává zápasy. Karlo není technický, jako dneska už přece jenom uh, samozřejmě díky tomu Jakuzovi uh, se na, na, na té země udělal nesmyslný progres. Uh, by the way, viděli jste, viděli jste zápas uh, proti tomu Iličovi? Jo, jo. Chlapci, ano, ano, viděli ano. jste tam ten Grand Ten Pound? Carlos nikdy neměl Grand Ten Pound. To, co tam před dvěma loktama a na tom Frajerovi, to byl nesmysl. A, a když jsem teďka na nebo když jsem tady zmínil tohle to jméno, viděli jste, co včera udělal Ilič se Šlemenkem na RCC? Ne, ten zápas jsem ještě neviděl. Ale Je, víš, jsem měl víš, víš výsledek? Ne, ne, vůbec. Ani jsem ho nechtěl vědět, abych věděl, abych měl zážitek z toho zápasu, ale <laughs> klidně ho můžete. Spoilovat nebo nespojovat? <laughs> jo, klidně. klidně co typujete? Řekni. Jaký máte typy? No, tak podle mě Ilič vyhrál. Výžude šlemenko? No vím, to je mm -hmm. velká, velká já, star v Rusku. Já... Nevíš, kde je Šlamenko? Řekni no. nám, řekni nám. Hele, Ilič ho trefil uh, a zabil po uh, os, asi po 28. Já jsem chtěl říct, že to bude v postoji. Po 28 po, no. po sekundách. No. Hmm. Tak on už říkal Ondra Novotný, že ukáže, kdo Ilič je českým, českým divákům. Mm. Když ho tady dá s kýmkoliv jiným, tak mm -hmm. že to bude zabiják. Mm -hmm. no. No, tak a to jsme se dostali teda až ale, ale, vrátíme se... Takže nebudu ale, mít to napětí no, ze zápasu, ale jo, určitě si ho pustím. Jasný, vrátí, vrátíme, se, vrátíme se k tomu Karlovi tak. a chlapci, já vám řeknu, podívejte, jsou, je, je, několik typů, je několik typů lidí. Máš frajera, který nějakým způsobem, bavím se teďka o který, který vydáš v médiích. Někdo je furt stejný. To je třeba Jirka Procházka. Ten je furt stejný. Prostě Jiřina, furt, jo, Hele, jo. ten je furt stejný. Prostě ne, neexistuje žádná. Ne, u, u Jiřiny neexistuje mediální verze Jirky Procházky a reálná verze. Já ho znám kluci z kanclu. Chodili no. k němu cvičit do Brna do Děca mm -hmm. a mm. podle toho, jak ho znám i z televize, tak je pořád stejný. Přesně tak. Ale pak máte. Ať vyjde slunce no. a tady ty, tady ty jeho řeči no. a to, to jede pořád. No. Jo. Pak máte lidi, kteří jsou. Koukáš se na něj a říkáš, ty vole, to je takový frajer, to je takový bombardák, pak se s ním někde potkáš a zjistíš, co to je za čuráka, jako, rozumíš, prostě. Mm. Hele, a, a pak jsou lidi a tohle jsou... se no. hele, a mně se neustále, neustále lidi ptají na toho Karla, říkají, co to je no. za debila, jak ty se s ním můžeš kamarádit. <laughs> Přátelé, já vám řeknu jednu věc. Karel může, Karel, hele, Karel je, zapať pánbu, že je takovej, že jako polarizuje lidi, protože On má tu ten podíl na tom, že jsme dneska mainstreamem. Ale já samozřejmě chápu a, a rozumím tomu, že pro spousty lidí může v těch médiích působit jako, jako totální dilina. Kámo. On, on rozděluje. Tak, poslouchej. Ale já ti přísahám, Když se s tím Karlem potkáš, tak zjistíš, že on je přesným opakem, že ty jako můžeš na něj být v médiích, a když se s ním potkáš, tak je to, tak je to úplně normální a strašně hodný kluk, strašně hodný člověk, je úplně v pohodě, hmm. fakt jako. Hmm. A to je pro mě samozřejmě mnohem jako víc zkoušnutelný, než, než když je to ten příklad, který jsem zmiňoval jako, jako, jak, jako druhý typ osobnosti, že někdo jako umí s těma mediema, je ty vole uh, hrozný úžasňák a pak ho podcháží, no, ne prostě, fakt ne, ty jo, jako. tak Karel to má přesně naopak. Mm -hmm. Zajímavý, perfektní, mm -hmm. dobrá informace. Tak, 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 to musíme pustit do světa. Ano, ano. Jsem slyšel. Uh, ještě Jirka Denisa Procházka, co, no. co dokáže v UFC? Hele, tak jako... Uh, už toho dokázal no, hodně. Už, no, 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 tak to je jako... Ale cokolé. spíš, jak se na tom vrcholu hmm. dlouho bude držet, podle tebe? Hele, já myslím, Třeba jestli že... můžu jednu věc, protože no. právě tvůj kolega Pavel hmm. Touž říkal, že si myslí, že jeho cesta je taková, že jednou vyhraje, jednou obhájí, vlastně dosáhl vrcholu a skončí. Mm -hmm. no, ale... Proto se na to ptám Jo, no nemyslím si to Nemyslím si to, ten, ten Jiřina se pro ten boj narodil no. A jako Prostě ten, dokud bude do, hmm. dokud, dokud mu to tělo Dokud mu to tělo dovolí zápasit uh, Tak bude zápasit Ve finále jako teď ten kluk, já... Co by měl dělat týdne, tak, zápasit, Já ho neznám no. osobně, to no. jsem chtěl říct asi jo, Ale přesně, jako zvítězil hmm. by Jako hmm. skončil by, co by dělal já jako nemůžu mluvit za něj, ale jo, jo, jako co mě nenapadá, co by, jako víš, hmm, myslíš, to jsi, že... Je cítit že je to jeho život, přesně tady tak, ty no. zápasy, takhle, to je to, co pro co to dělá, hmm. Hmm. takže jako to by, za mě by to byla škoda, když by skončil takovej hmm. frajer, protože to jako klovou dolů. Před ním. No, to, hele, to určitě, no, ale jako to nemá nic společného s tou odpovědí na tuto otázku. Tohle to samozřejmě ví jenom on, ale mě nenapadá jediný důvod, proč by ten Jiřina měl skončit s fajtováním. Jako rozumíš, když se konečně dostal tam. Podívej, od začátku, od začátku, ty když, ty, když začneš, ty když se začneš prát a zjistíš, že máš nějaký zápasový ambice, no tak jako... Uh, jedeš nějakou amaterskou kariéru to v, jeho, to v jeho případě vlastně tenkrát když on, když, když on se začínal prát tak a, a, to bylo v době kdy tady vlastně ještě nefungovala žádná amaterská liga dneska už je to jinak dneska už ti kluci samozřejmě si nejdřív nazbírají zkušenosti a odzápasej si odzápasej si v amatérech ale, hmm. ale a, a, takže takže abych to, abych to rozvinul zápasy si v amatérech, chtějí vyhrát tu amaterskou ligu Uh, pak chtějí vyhrát uh, mistra republiky, pak chtějí třeba obhájit mistra republiky. Pak dřív nebo později, prostě když se jim daří, no, tak jako tak chtějí, tak chtějí vstoupit uh, mezi profesionály a podepíšou nějakou, většinou nějakou menší organizaci, protože protože velká organizace je bez zeleného od neveme chtějí vykostit tu, tu váhovou kategorii v té v menší organizaci nebo v té první organizaci, ve které jsou, když se jim to podaří, no tak jako uh, čekají na lanovo nějaké větší organizace a, a, a vlastně jako už už mh, už pak už víš. Mm. Tak. No. Mm. Já no, se no, zeptám okay. na poslední otázku k UFC a pak půjdeme mm. na poslední téma, protože už máme tady 50 minut, mm. uh, okay. což zase uteklo. Uh, máš ty ambice, jít pískat UFC? Hele, uh, co si pod tím představuješ? Pokud mě, pokud mě zavolá, nebo mě by nevolalo UFCčko, pokud mě to godár nabídne, uh, tak do toho půjdu, no. Ale pokud ne, tak tak ne, no. Jako, Není to hele, tvůj, hele, jak bych jako, řekl cíl? Jako, jako, nebo meta? Samozřejmě, že to je meta. Je to zase prostě další krok? To víš, že jo? No, no. Zase asi takže... Víš, jako je, je to výzva, je to aha, výzva. Aha. Spíš Takže... mě jde o to, jestli v tom bucket listu jako je pískat UFC, nebo prostě, když to přijde, tak to přijde. Musí to tam být, musí to tam být. Hmm. Takže... To, tam, to tam je, víš, jako si myslím, že to je naprosto zbytečná hmm. otázka. Ty, když prostě chceš uh, chceš být v něčem, podívej, já, já hodnotím referenci jako disciplínu. Pro mě, je to, pro mě je to plnohodnotná sportovní disciplína. Uh -huh. tak. A to znamená, ty, když, ty, když uh, tu sportovní disciplínu, který se věnuješ, bereš vážně, No tak samozřejmě musíš koukat nahoru. Tak to chceš. A já už vlastně jako, jako nikam moc jinám nahoru, hmm. víš jako, Není. prostě tam už je jenom to USíčko, no. Takže když ti zavolaj, což ti zavolaj, tak řekneš, no, kdy a kde, Když a kde budu. Vole, send send mi location, <laughs> give me location. Send, <laughs> ja. Tak se zeptáš, kdy a kde, no, a frčíš, no, zapalíš no, pať tu a... nefrčím, ale pojedu tam, no. Mm. Mm. Poletíš asi nejsvišnou. Mm -hmm. <laughs> Tím, že Bernard vlastně je mentální kouč, tak poslední téma, mm -hmm. mentální příprava. Bernard. Tady kolega. Bernard. Bernard. To je Ty vole, ty jsi Bernard. A teď <laughs> se <laughs> počkej, že jsi se přestal jako Kuba, ne, To bo... jsem já zase. Ty Aha, ty jsi jsi já jsem. mám Bernard, ty vole. Bo. <laughs> Sorry, chlapce. Krínu, chlapce ne, já už si to budu pamatovat. <laughs> uh, Bernard no. je netradiční, takže, takže uh -huh. to by si Kuba, uh -huh. těch už je hodně. Jaj. Uh, spíš mě jde o to... Jestli ty jako trenér zahrnuješ no. do přípravy v MMA i mentální přípravu. To je to poslední téma, který jsme měli. A, a myslím, si, že jsme probrali všechno, co jsme, co jsme chtěli. Bylo to... Hele, není to tak, že bychom měli jako nějaký časy, kdy se věnujeme mentální přípravě. Nicméně, já ty lidi, který dneska v gymu mám, a já mám strašně moc, úžasně talentovaných Když lidí. Se bavíme good luck, Jeep. No, já dneska, Hradec bavíme Králova, se o Good Luck gymu, a já dneska, uh, protože toho času je málo, hmm. tak uh, uh, já v podstatě uh, se po té sportovní stránce věnuju jenom lidem, o kterých jsem stoprocentně přesvědčený, že mají ambice. Už tam není jako mm -hmm. prostě hmm. víš... Zkusíme to a... No, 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 no. Máš to, máš to, promiň, že ti skáču do řeči, máš to podle intuice, anebo máš nějaký prostě svoje pravidla, který prostě ten kluk, po případě holka musí splňovat, aby ti to smysl dávalo a pak si řekneš, jo, tady tomu člověkovi, holce, klukovi se budu věnovat. Hele, já, já, jsem, já jsem jako ve svým vlastním mu takový supervisor. Ja. Já tam jako prostě procházím. Procházíš. Hmm. Já tam procházím a sleduju. Sleduju ty sleduju ty, ty hmm. tréninkové jednotky, protože já jako tím, že jsem furt někde v prdeli, tak já nemám žádný fixní tréninky, který hmm. bych vedl sám. Já si chodím se svýma, uh, s, s těma vybranýma lidma si no. chodím zatrénovat, většinou face to face. A v přípravě se nás někdy potká víc, ale prostě většinou to je, že, že si domluvíme, hele, zítra si dáme, já nevím, dědců nebo něco, hmm. většinou. A ale, ale snažím se tam být a, a já samozřejmě sleduju, co se na těch tréninkách děje, já sleduju to, jak se ty lidi chovají. Hmm. A dřív nebo později, prostě když tam někdo je, kdo má talent, kdo, kdo vidím, že prostě o tom neplká, ale myslí to s tím sportem vážně, Uh, tak se s ním začnu bavit a začnu nějakým způsobem uh, se snažím ho ho v té hlavě nasměřovat. Ale je to takový jako podprahový, není to takový jako, že hele, teď ty vole, poslouchej. Uh, víš, uh, jako uh, ne, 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 ne. ne, ne. Uh, uh. Ale myslím si, že se mi podařilo, že se mi podařilo už v podstatě jako uh, ovlivnit a nějakým způsobem nasměřovat, uh. vyčistit hlavu myslím si, že dost lidem a, a, že to celkem funguje, no, takhle jako. Perfect. Jsem takový jako streetwise, no, ty není to, není, to, moc akademický, ale myslím si, že to velmi dobře funguje, no. Takže ty bojovníci, co tam máš u tebe v gymu, tak jsou motivováni, že tam občas projdeš, koukneš na ně a přeju si to, aby si oslovil u ozovkách, aby si se mu začal věnovat, aby si ten tvůj čas vynaložil právě jemu. Hele, to asi no, bude pro no, ně motivace, no, když to vidí. Jako myslím si, že jako toho nikdy řeknu že takhle, jestli jako čekají na to ty vole, až, až někde se s ním začnu bavit, to snad ani ne, ale myslím si, že to, když, jsem, když tam tahle ta komunikace nějakým způsobem začala hmm. fungovat, že toho nikdy, nikdo z nich nelitoval. A že třeba v podstatě až s odstupem času. A realizovali, že, že hmm. byť by to vypadalo jako takový, hmm. jako více méně náhodný, hmm. a, že to nebyla náhoda a že to, že to všechno mělo svůj smysl. Možná taková otázka, hmm. která mě napadla teď, protože no. e, spontánní, spontánní, spontánní otázka. Spontánní, teď. Kdo je teda taková ta vycházející hvězda v tvým gymu? Jestli, mm. jestli je chceš jmenovat, aby třeba nespichli, ale... Ale kolik máme času? Já tam mám opravdu spoustu uh, můžem, talentovaných Můžeme klidně ještě jo. pět minut tomu věnovat. Fakt. a No. Ty vole. Pepa, Karel, no. Hele, já tam mám... Uh, ať si i trošku... Good no jo jo, Good luck Gym vznikal... Uděláš reklamu. Gym vznikal, původní Good luck Gym vznikal jako MMA klub. Nesmysl. Dnešní Good Luck Gym je centrum bojových sportů. To znamená, já tam mám, já tam mám zápasníky uh, kluci, kteří se perou jenom na zemi, mám tam klasický boxery, mám tam thai boxery a, a, kompletní postojáře mm -hmm. a, mám tam, uh, a mám tam MMA zápasníky samozřejmě. Jo? Jasně. Yes, yeah. To znamená uh, prostě klasický boj. Já mám dneska uh, dva extraligový boxery, to jsou i kluci, který se mě zároveň starají staraj o, o boxing. A to je na prvním místě Maxim a na druhém místě Peťa Antoš, Petkis oba dva prostě nesmyslně, nesmyslně nastavený kluci. A snažím se vždycky tak, aby, aby, aby ti sportovci, který k nám chodí, aby vzlíželi primárně k těm svým trenérům. Mm -hmm. A tihle dva kluci naplňují úplně všechno, úplně všechno, uh, co si, co si představují hmm. o, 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 o svých trenérech. Hmm. O, všechno hmm. splňují. No, uh, MMA, -ko, samozřejmě naše, naše královská disciplína, uh, tak to je v první řadě Vojta Kohl, Pak tam mám uh, neustále Pavla Hvězdu, který... Uh, to je postojář, ale nevím. On začínal jako postojář, hmm. ale, ale, teďka je to vlastně komplexní zápasník. Nicméně uh, trošku nám tam blázne ta komunikace s oktagonem, to znamená, počkáme, až nám tam, tam doběhne smlouva a myslím si, že, že možná se poholínem po nějaké alternativě. Uh, a konkurenční tam, uh, organizaci. Ale <laughs> vůbec, no, jasně, vůbec je mě teďka nenapadá, kam, <laughs> to je jako fakt. <laughs> jo, uh, jo. Uh, mám, tam, mám tam mladáky, Mám tam uh, uh, Tomáše Bergera, který je zároveň i jako trenérem, uh, trenérem Bčka, to jste měli vidět, uh, možnost vidět od zápasy na M-Fighteru, nádherný zápasy. Ne, to jméno, to jméno neznám, bohužel. ale Komole, pustím si. To je si. velká <laughs> chyba, ty vole. Ten, A to no, si myslím, že jich znám hodně, ale, no. ale podívám se A naší Gabunu znáte, Gaby Horákovou? Ne. Ty, ty vole, chlapci, ale vy jste úplně nepřipravený. Já si... <laughs> já si, opravdu myslím, že jich znám jako hodně, ale, no. ale, ale, ale tady ty dvě jména mi a, nic neříkají. To, no. to je... To je chyba. Kubo, Kubo. To, to je chyba. Kubo, No hele, já, když jsme se bavili určitě o, tom, o nich když, když jsme se bavili o tom hvězdoj a přejdeme do toho stand-upu, tam je třeba Pěťa Luťovský a, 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 je tam jako... Hele, možná to byla blbost takhle ty lidi vyjmenovat, protože je tam fakt hodně, ale no. ještě jednoho zmíním a to je a to je malý hvězdák, to je to je Tomáš hvězda no to to víš co to říká no jo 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 Ty vole to je jo. Nejdebel, to o tom nejdebel, jsem, jako o tom Údřeska, jsem no. slyšel no to je, to je, to je mini Brichta. Hmm. Když se na něj podíváš, Ale mm -hmm. to je normálně kopie, jako, jako prostě mm. somatotyp. Já si ale, myslím, ale, že on ale, s ním snad nastupoval, když no. měl i ty zápasy v OKTAGON výzvě, že šel jako v jeho rohu, že byl. Jo, no jasný. A měl jasný, až takový no. to jeho obrovský tričko až po kolena, pokud, jo, no. aha. pokud si to pamatuju hmm. dobře. No pěkný teda, pěkný. dorůstá nám to no, dorůstá. Hmm. Super, já si myslím, že jsme fakt probrali všechno. Tak moc děkujeme, mm. že si nám ten čas věnoval, že si tady za náma, Rádo se že si tady za náma dorazil. Mm. A já se těším osobně na, na Brno, na Oktagon. A, a ještě uvidíme mm. na tom UFC. A jo? Si, tak to ta, tak my jsme ti ho vyvěštili Takže... ty je. vole. Hmm. Bude, bude UFC. <laughs> Pak si zpomeň. <laughs> jo, jo, jo. Jo, ještě poděkujem t Bailu. Samozřejmě, to bychom poděkovali. Ano, děkujem za krásný prostory tady. Uh, I to by ještě jednou. Rádlo se stalo chlapci. Ať Taky. Se, díky. A, ať, ať se nám daří. Tak že jo. To, je, to je důležité v hmm. té době. Uhum. Tak jo.